Přibližně půl století čekali obyvatelé Bílova na návrat rozhledny. Dřevěná rozhledna v Bílově již stála v minulém století, ale někdy v 50. letech byla zbourána. Ve čtvrtek 20. května 2006 se přání občanů naplnilo, když starostka Olga Fusíková přestřihla pásku od schodiště na vyhlídkovou plošinu nové rozhledny. Stavba nynější rozhledny začala v červenci roku 2005. Hlavním důvodem pro její výstavbu bylo umístění telekomunikačních zařízení na jejím vrcholu. Po dohodě investora se samosprávou bude stavba sloužit také veřejnosti. Rozhlednu se 137 schody a vyhlídkovou plošinou ve výšce 26 metrů bude provozovat obecní úřad. Doufáme, že se zvýší atraktivita vesnice, přibudou turisté a zlepší se nám signál, naznačila Olga Fusíková, co od rozhledny očekává. Otevírací doba je od úterý do neděle, od 10 do 18 hodin. Návštěvníci mají možnost občerstvení a nákupu drobných upomínkových předmětů a pohlednic. Ukončení letošní sezóny je 31. října 2006.